Vidíte, když vidíte, jak skvělý závod odjel, jak skvělý závod odjel váš soupeř. A drží mi čení. A tak tento sportovec má zřejmě nějakou poruchu hlasivě. Jak jste na tom vy, jaké jsou vaše pocity těsně před závodem, když vidíte, jaký nádherný čas odjel váš protivník? No, tak. Já jsem hlavně zvědavý na ten svůj výkon, ten náš výkon a nevím, co dodat dál. Máš strašně žlutý zuby, to jo, ne? Děkujeme za rozhovor. Co to je za rozhovor?